Moje kalamáry jsou nedohlednu. Hledej, hledej, chlapče. Kdybych byl kalamáry, kde bych asi tak byl? Ježišmarja. A jako, kde je? Dobrý den. Dobrý den. Nazdar. Ahoj. Nazdar. Toto si vyrobil ty, ten oběd, jo? No, tak. A co tenhle, ten je v tom nevině? Ten je v tom nevině. Tak. Vypadá jak Ivan Lendl. A ty jsi z Číny? Ne, z Vietnamu. Z Vietnamu. A umíš vařit? Já umím vařit. Umíš? Umím. Zítra udláš oběd, ne? Co? Jo? Dobrý, stačí. Jako táhnout nějak na zádech. Jo, prostě. Ta hospoda je úplně zdechlá, tam vůbec nic se neděje. To nemá žádnou energii, žádný nápad. Je to prostě úplně zaprděný, beznadějný a otřesný. Jo, dneska, OK, dobrý. Tohleto, v tomhletom množství, je na rok, minimálně. Jsi tady pomocný kuchař, tak jednoznačně je to za tebou, hele. Jo, úklid, pořádek, čistota. Kartáč, bugy a jedem, jo? Ano. Je to jasný? Jo, jasný. Zítra se přijdu podívat, jo. Tu cibuli, kluci, já tam vidím tmu, prázdný kamna. On jako teda tyhle moc nereaguje na to, co mu říkáme. Kysel se na to normálně. Tam stojí pomocnej kuchař, ve. Ten je kyselý jak pr***. Nic nedělá, tyhle, co tyhle za kuchyň, ty normálně. Rozumí každý slovo, jo. A ani nehrábne, tyhle. Ten potom já bych šel teda tady, kdyby to bylo moje, ten by viděl. Tohle vašeho maskota, co tam máte, toho Tonyho, to já bych chytil za pr***, jo. A vyrazil bych s ním dveře. Ať si nemyslíš, že je tady pro okrasu zase. Takovej manekín to taky není. Jako. Souhlas. Já mu řeknu, ať to udlá tenčí a on to udlá skválně stejný. Ty. Ty brambory, ty je nebudeš dělat. Čekaj. Co? Čekaj. Počkej. My dva si asi nerozumíme moc. Vole, natoč vodu do nádoby a zalej to, ne? Tady máte pomocníka teda, ty jo. Dneska jsme si myslím mohli klidně dokázat, že jsme schopní uvařit bez prášku, bez nesmyslů, bez prasáren, jo, celkem normální kultivované jídlo. No. Díky, čau, ty se trochu zpamatuj, protože jako nic moc nepředvádíš tady, jo, čau. Po měsíci to valíme zase Hrabalovi. Nazár, ty lenochore, děláš něco už? Jo? Dělá pozdrav. Já líp než dělal. Dělá líp, jo. Já líp než dělal. Jako zabral, no, trošku.